Zdravičko, dámy a páni, za 20 dní, lepšie povedané o 20 dní, nám vychádza Mafia Definitive Edition. No a povedal som si, že čo bude najlepšie spraviť predtým, ako vyjde plná Mafia. No, do prdele práce zahrať si starú Mafiu, alebo Mafiu, ktorú jedinú zatiaľ poznáme. A to hru, ktorá je staršia ako 18 rokov. Je to fakt neuveriteľné, že má 18 rokov tá hra. Ona je už dospelá, chápeš? A furt je dobrá. Dámy a páni, vitajte u prvej časti na úplne novú Let's Play sériu na hru Mafia. Ja som osobne túto hru tu teraz nečakal. Nevedel som úplne, či chcem do toho ísť, pretože mám na to 20 dní, aby som ju dohral. A poznáte môj štýl vydávania videí. Každopádne chcem sa prekonať a hovorím ti, že za tých 20 dní túto hru dohrám. Dohrám ju. Kto by ma nepoznal náhodou, tak je to veľká šanca, pretože hej, je možné, že Mafia práve teraz, jak vychádza Definitive Edition, tak dosť veľa ľudí sem príde na tento kanál, hlavne vďaka tejto hre. Tak som vulgárny človek, takže žiadne milé slovíčka tu úplne nečakajte. Keď si potrebujem zapičovať, tak si zapičujem, nebraním sa tomu. Následne videá budú točené, renderované a nahrávané v 2K kvalite, 60 fps. A myslím, že to je tak všetko, čo do začiatku potrebujete vedieť. Keď si na niečo spomeniem, tak to ešte doplním potom. A bez ďalších obkecávaní sa poďme vrhnúť do toho. Strašne sa na to teším. Do prdele práce, strašne dlho som to nehral. Hej, kamo, to už bude možno aj dekáda, čo som tú hru nehral. Chápeš? Ja som ju naposledy hral na PlayStation 2. A tu som našiel teraz po nejakých 7 alebo 8 rokoch. Takže WTF. Dobre, poďme na to. Strašne sa na to teším. Uvidíme, čo to prinesie. Inak hra je kompletne v češtine. Jak s dubbingom, tak bez tituliek, lebo však na čo sú ti titulky, keď máš dubbing do prdele práce. No a let's go. Nová hra. Pôvodne som byl taxikář. Thank you.
Detektiv Norman, můžu si přisednout? Omlouvám se za to zdržení, ale nechtěl jsem, aby mě někdo viděl. Rozumíte mi? Co to bude, pane? Kapučino. Jak si přejete? Co mi chcete? Nemám ve zvyku vysedávat s lidmi, jako jste vy. Měl bych pro vás nabídku k obchodu, detektive. Nejsem obchodník. A i kdybych byl s lidmi jako vy, bych určitě neobchodoval. Taky běžně neobchoduju s lidmi jako vy. Ale tohle je poněkud zvláštní obchod. Výhodný jak pro vás a vaše nadřízený, tak pro mě. Jedná se o určitý druh výměny. Výměny? No, řekněme, že zastávám vysokou funkci v nezrovna legální organizaci. Teoreticky. Je to přesně ten druh organizace, o jejichž představitelích a činnosti byste toho chtěli vy vědět co nejvíc. A já naopak bych je nechtěl z určitých. Tady je vaše káva, pane. Díky. Mám prostě svý osobní důvody, proč s touhle organizací nechci mít nic společného. Není to ovšem jednoduchý, odejít jen tak z tohohle biznisu. Chápete? Myslím, že rozumím moc dobře. Skončíš s kulkou v čele, jestli se rychle nezdekuješ, že? Je to možný, ale není to ten hlavní důvod. Máte děti, detektive? Já mám ženu a dceru a nechci, aby měli kvůli mě nějaký problémy. Já ale nejsem žádný ochránce Taliánů, co si podělali život. Na děti si měl myslet dřív, protože... Samozřejmě. Já nechci nic zadarmo. Proto vám nabízím tenhle obchod. Říká vám něco jméno Salieri? Salieri? To bych řekl, že říká. Máte s ním snad něco společného? Dá se to tak říct. Několik let jsem pro něj pracoval. Teď mě chce zabít. Když mě a mojí rodině poskytnete ochranu, můžu vám o něm říct všechno. Jména, data, částky, prostě všechno. Myslím, že to bude klidně stačit na doživotí. Nejsem ale žádný Santa Claus. Jestli s tím půjdu za šéfem, musím vědět všechno, co víš a musím mít jistotu, že půjdeš svědčit k soudu. Spolehněte se. Pokud máte dost času, můžu vám vyprávět celý svůj příběh. Všechny akce, na kterých jsem za ty roky makal. Prosím, já mám času dost. Můžete začít. No fuck. Do prdele sami, já to koupil. Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Byla krize a ne každý se měl aspoň tak jako já. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepý k houslím právě kvůli taxíku. Jednoho dne, měl jsem už po šichtě, jsem se jenom tak poflakoval. Když najednou jsem uslyšel pekelnou ránu. Do hajzlu, same! Já to koupil! Do hajzlu, kurva! Nežvi a dělej! Je tady auto, to zvládne! Bylo mi jasný, že ty chlapci budou potřebovat rychle pryč. A když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat, než skončit s dírou v hlavě. Dělejte! Honem! Kam to bude? Pryč! A doufám, že jsi zatraceně rychlej. Rychlejší než tady sám. Bylo mi jedno kam, hlavně pryč od chlápků, co byli v patách mým novým zákazníkům. Teď mě dobře poslouch. Musíme se třást ty hajzly za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou taky. Šlápni na to, kam! Šít, to jsou tohle za šípkami. Šlápni na to, nebude s náma rychlej! Hej, ale tak co ti jebe? Ochutnejte tohle! Nemůžeš trochu přidat? Se snaží. Zabiju vás! Do prdele, je s náma konec! Lud. Co ti to jebe, to je vrítí toto. Nemůžeš trochu přidat?
Kámo, robím, čo môžem. Nic to nejde. Nemůžeš trochu přidát? No, ještě do prdele, je s náma konec. To je všechno, co dokážeš, či no. Oh shit. Chceš fakt skončit rozstřílený jako řešeto, nebo co? Se snažím, ale tohle prostě není závodní bourák. Rozstřílíme je samé! Ustřelím vám palice! Ustřelím vám palice! Proč opakuje dvakrát to jistě pozorné? Můžeš trochu přidat? Já se střílím! Je samé! Stejněte! Ono to kurva nejde! Sami střílej! Přidej! Máme je pořád u zadku! Píče? Šlapni na to, jsou pořád za náma! Vždyť mi nás dohonili pěšky! Šlapni na to, jsou pořád za Sorry, náma! Sorry, ale tato kára už má něco za sebou. Myslím, že jsem jich strejasol právě. Alebo aj ne. Píče? Tak to rip. Do prdele, je s náma konec! No, ty nás chceš zabít! Šlapni na to, jsou pořád dávka. Za náma! Kurva, ale proč se to ovládá na šípkách? Nech ti krv, ty jdeš jak s mnojem! Rozcílíme je samé! Šlapni na to, jsou pořád za náma! No, už jich zabijte. Snažím se, ale bohužel nemám s takovou jízdou moc zkušenost. Snažím se, ale bohužel nemám s takovou jízdou moc zkušenost. Jdeme pomalu, jako by to auto bylo chlapací. Jedu jak nejlíp umím. Stehněte! Dělej, hoděj, honem! No, ty nás chceš zabít! Teď se snažím, ale trochu přidat. No prostě není závodní bourák. Jakávo ten Pauli z kapel. Sami sílej, sílej! Sejmi je samé! Nemůžeš trochu přidat. Rychlejc! Sorry, ale tato kára už má něco za sebou. Jau! Líbí se vám to, sračky? Stechněte! To je všechno, co dokážeš, jo? Rychlejc! Držej se nás jak klíšťa! Pochutnejte tohle! Stechněte! Rychlejc! To myslím, snad nemyslíš vážně! Myslím, že hned tam žije už len vodič, takže... Teď nás zabiješ dřív než oni! Nech ti krv! A ty jdeš jak s mnojem! Jedeme pomalu, jako by to auto bylo šlapací! Sej mi je samé! Nemůžeš trochu přidat! Kurva! Jedeš jak s mnojem! Teď se snažím, ale trochu přidat. Ale prostě není závodní bourák. Jau, no chceš mě dorazit? Jedeš jak s hnojem. Jsem jenom člověk. Ježiš, jezdíš hůř než tady sám. Jedu jak nejlíp umím. Rozcílíme je samé. Koukej na cestu. Ještě tu nechci skapať? A ty jdeš jak s mnojem! Šlapni na to, snažím jsou pořád se, ale za bohužel náma. Nemám s takovou lízdou moc zkušenost. Ale ta kára už má něco za sebou. Same, sílej! Sílej! Dobre. Hotovo. Sílej však! Tak čo je? Bude to? Kamo, to mi nepovieš, že oni sú ešte za mnou. Okej, je to... To je kus kokota. Pardon, ja, bože, máš vôbec řidiča? No, ty nás chceš zabít! Oni fakt... Oni... Přidej, nebo ešte než nás zabijou, zabiju tebe! No tak, makaj! To je skurvené auto. Stechněte! No že by, prosím? Skvěle! Máme je z krku! Dobrá práce, kamaráde. Teď nás zavezeš do Salieriho baru. Já ti budu ukazovat, kterým směrem to je. Okej.
Ach, to prdele práce. Pani a dámy, tak toto bolo oveľa horšie, ak si pamätám. Ja si musím nejak nastaviť tú... ten setup môj. Takže dajte mi sekundu. Ah, finally VASD. Ono, fakt to bolo docela odveci komentovať to, zároveň ešte aj držať tlačítka a plus ešte aj neviem, čo všetko robí do toho. Takže teraz som si to prestavil a už by to malo ísť. Finally. Poďme doľava. Teraz to si sa tak obchádzam, ale tak máme čas. Tá misia není taká hrozná. Ale vôbec to nejde to auto. Bože môj. Každopádne do prdele práce. Dámy a páni, toto je veľmi legendárne táto hra. Ja neviem, nebyť toho Vávru, tak fakt. Čo ti jebe. Ale chcelo by to strašne už, aby niekto zase nejaké československé štúdio, alebo nejaké, neviem, hociaké z Česká a Slovenska štúdio vytvorilo nejakú takúto hru. Nejakú novú značku, ktorá opäť ten svet trošku, teda tomu svetu trošku ukáže, kto sme. Takže aj my tu máme vývojaru. Toto do prdele práce, pane Vávro. Odvedli ste skvelú prácu. Dobre, počkaj. Pôjdeme tuto doľava, na Central Island. Pôjdeme cez tunel. Čo tiebe? 18 rokov má táto hra a furt sa to dobre ovláda. Chápeš, jak vyzerali hry v roku 2001? Kudy to jedeš? Drž piču. Tá mafia je tak strašne popredu v tomto. Koľko mám na to? 7-8 minút? Voda. Prečo sa pozerám vôbec na tú mapu? Do prdele práce. Salir mu trafím aj bez toho. To by bolo veľmi zle, keby som netrafil k Salierimu. Že áno. Uvidíme, na koľko časti tá mafia bude. Samozrejme táto prvá epizódka, ako vždycky, bude hodinová. Ako každá prvá epizóda na mojom kanáli. Takže máte sa na čo tešiť. Určite jednodenne chcem vydávať tie videá. Uvidíme, za koľko dokážem prejsť. Do koľko epizód. Ale viac jak 20 by to zabrať fakt nemalo. Si to žihneme tak poskratečkou. By the way, tie triky s tými krabicami a takými vecami absolútne to nepoznám. Takže ja som bol proste ten typ hráča, ktorý tú hru mafiu hral, nepozeral ju. Čiže všetko také, tie všelijaké triky, ktoré tam sú, tak absolútne ja to nepoznám. Takže sorko. Ja viem, že to budú nejaké veci, a ktoré sme môžem doma spraviť. Počkej lepšie, tady, ale kamaráde. Sorry. Sám skočí za panem Salierim pro tvoji odmienu. Díky za pomoc. Měj se! Ako potom, aké driving skill som tam predviedol, tak si myslím, že moja jediná odmena by bola gulka do hlavy. Ale tak však pôjde. Sorry. Chcelo by to nové rameno na mikrofón. Možno aj nový mikrofón. Nie, že by som niečo chcel naznačovať, alebo tak. Pán Salieri ti ďakuje, stejne tak ako ja, Pauli.
Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje služby. Jo, jo, určitě díky, že pana Salieriho pozdravuju. Pan Salieri ti taky vzkazuje, že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít, protože pan Salieri nezapomíná na přátele, který mu pomohli. Kdybys měl zájem, možná bysme pro tebe měli i práci za slušný peníze. Dobrý chlapi, jako ty bereme vždycky. Jasně, budu o tom přemýšlet. Fakt. Ale asi už budu muset jet. Dát dokupy káru a tak. V pořádku, chápu. Nech si to projít hlavou. A je ti jasný, že tahle příhoda je jen mezi náma. Měj se. Když jsem rozbalil pytlík s prachama, málem mě vomili. Bylo tam zatraceně víc než jen na opravu. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zaplít s nějakýma grázlama, ať mají prachu, kolik chtěj. Lepší být chudej a živej, než bohatý a mrtvej, že jo. Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejrychlejc půjde. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nevyspytatelný. To prdele, ty kockaté prsty. Ježiš, to jsou vzpomínky toto. Dobrý den, hoďte mě ke kostelu do downtownu, prosím. Dobře, dobře. Dobaj. Kostel downtown. A hýbaj do prdele. Tu si mám zapnuté omezovač, tuším, že? Lebo oni tuším pičujú aj na rýchlo, sa mi zdá. Ty si tým niesol. Ja, ale to je pekný sok. To je dobré. Retarde. Neviem, o koľko môžem prekročiť tú rýchlosť. O 10? 15? Ešte radšej nebudem prekračovať vôbec. Bude bezpečnejšie najskôr. Pôjdeme doľava. Na štvrtej doprava. Jo, tu. Bravo. Ježišmaria, to tu bude séria. Myslím, že si tu možno aj poplačem. Na konci. OK, zastavte mi tady u schodu. OK. Bye. Děkuji, tady jsou peníze. Jste volný? Potřeboval bych hodit k nemocnici do Newarku. Žádný problém. Čekaj, to by se mali stát, je to skôr. Pojdem do lava. Ja som strašne zvedavý na tú Definitive Edition. Pretože to predalo zatiaľ, čo som pozeral tie prvé dve hodiny, alebo koľko, alebo hodinu. Pozeral som to od Pedra, takže určite doporučujem si to ísť pozrieť to video, kto to nevidel. Je to, vyzerá to zatiaľ dobre. Ak sa mi trošku nelúbi sa mi trošku to, že keď unikáš od tých, od všelijakých tých rázlov, tak ich tam strácaš tým, že kľúčkuješ tam medzi tými píče stavbami. To sa mi trošku neľúbi, ale tak OK. Whatever. A to pre nebaví ma to i 40, pôjdem 50. Budem si to držať. Nič, zaplatíme si pokutu.
Vystupte z vozu. Ja neviem jak. Počkaj. Vystupte z vozu, ale ja neviem jak. Auto. Yeah. To bude asi problém. Čo to je motor? Jaha, force feedback, no, to nič. Kamo, ja neviem, jak sa vystupuje. To by som si ale asi mal zistiť, že? Jo, to bude tlačítko myši. Nie, tak nie, dobre. Ach, bože. Kamo? Tak mám problém. Aha, to. Bolo to tlačítkom. Pane řidiči, spáchal ste přestupek. Budu vás muset pokutovat. Hej, poser sa. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že se to už nebude opakovat. Jasné, že ne. Píče, to je jako realitě. Dobre, ponáhlám se. Debilí jdu za mnou, nejebně. To jsou zdementněné opice. Dobre, pohoda. OK. Či musím zase zvyknúť trošku na tú mapu pozerať. Že toto bude asi docela dôležité. Tady to je! Zastavte mi pred chodem! Dobre, môže byť. Tak ja som to driftol. Ja som nejaký šikulík, že? Tady máte peníze. Šikulík, som chcel povedať. Nie. To je jedno. No pojď, Sara. To mám štěstí, že jste přijel. No, potřebovala jasné, bych hodit jasné. Na Central Island k divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jak si přejete? Přes Giuliano Bridge, aj by si chcela ty. No dobré. Jeď přes Giuliano Bridge. Prečo si v stredě cesty je Peti? Sme tam rýchle. Pôjdem rýchlo a bude pičovať. Klasika. Brož. Spôjdeme doľava, doprava. Oh, shit. Doľava, doprava. Zase doprava. A sme na Giuliano Bridge. Dobre, ono je to hneď za ním. Takže tak. Neviem, veľa ľudí sa stiažovalo na tieto misie, kde jazdíš, ale neviem, ja som s tým v pohode. Jednou sem byl taxikář. Neměl by ste trochu ubrat? Co by ste sa nebál? Čože by ste sa nebál? Jeďte pomalej! Snad sa nebojíte. U nej tuším most nemôžem trikrát. Ona keď ma napomene trikrát, tak myslím, že končí misia, sa mi zdá. Takže... Teraz neviem, či červené môže. Červené môže. Nemôžem! Nevadí, máme čas. Terus. Dobre, to senzitivita je otrasná. To si budem musieť zmeniť. Dobre. Opravdu se omlouvám. Dobre, potreboval som si to vyskúšať, nepamätám si to. Nehral som to 10 rokov, takže... Fakt si to nepamätám. A tu senzitivitu si musím zmeniť instantne, hneď. Lebo na to ešte doplatím. Citlivosť mížení. Tak nejak. Najskôr. No, oveľa lepšie.
pohode. Tady jsou peníze. Naschledanou. Naschle. Jaké nasrata, ne? A bolo to sa radši, ne? Nebo vyzerá tak? Dobrý den, nehodil byste mě do Hobokenu k Pompejbaru? Samozřejmě, nastupte si. Čo tam tak kuká? Okej, okay. Vezmeme to přes Giuliano Bridge. Neviem, či pičujú všetci, alebo iba ona na rýchlosť. Môžeme skúsiť. Nemôžeme, lebo samozrejme fizdy sú pred nami. Takže doskúšal som. Dolítal z Batmana. Nazdár, chlupatí. Polové. Že po mne pôjdu? Prstiete trochu! No jasná. Co by ste se nebál? Ach, si sa neposral. Kurva, tak chce tam byť včas? Zobereme toto s krátkou? To si myslím, že nám asi nevíde, ne? Nekeď keby som tady išiel, to asi bude pičovať veľmi, že? Si myslím, či? Zabarem okolo, ktorým. Pre istotu, nechcem to robiť znova. Retarde. Skoro som ho zrazil, idiota. Kriminálnici toto. Mrdí. Čakaj, teraz ešte o jednu a doľava. Sme tam. Fuck. Fýzlaci, hej. Kurva, koľko ich tu je? To si nepamätám, že by to bolo toľko fýzlov. To sú mi ale veci toto. A sme tady. Zastavte mi do vchodu, prosím. Tak, môže byť. Asi nájde. Tady máte drobné syrupy. A na druhej strane, tak poviem. Původně jsem byl taxikář. Potřeboval bych hodit do malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Já čekaj, to ty hovoríš, tak pojď. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. Jeď přes Giuliano Bridge a tunelem. Budu ešte tiktovať, chápeš? To mi mal byť tuším posledný, sa mi zdá. Mám taký pocit. I'm not sure, ale mal by to byť posledný. S týmto pôjdem cez celé mesto. Neviem, prečo furt pozerám na tú mapu, keď ju pomaly poznám na spavu. A to som to nehral 10 rokov, ale tak to nezabúdaš. Trošku ujebem, aspoň tých 45. Zase budem brzdiť. Říkal jsem po Giulianově mostě. Vy snad nevíte, který pán jste nás zabil. Hlavně, že jste pořád, ne? Ty je zprosté keci. Jakože povedz mi, o čo ti ide? Jsi normální? Veď idem cez Giuliano Bridge. To nemáš, že jsi kreten? Ďalší fizzly. Níž, ale 50 ich môže, ne? Na 50 koní to začína vadiť. To sú kusy. Kusy kreténom. Krásny 50. To je on čo. Ti lepšie 50 ako tých trapných 40 z čeho. Bude malo musieť asi trošku brzdiť.
Pohoda. To je super to ovládanie. Ja to jebem, tá hra má 18 rokov a ovláda sa to furt fajn. Proste, no sorry, tie auta reagujú jak majú, všetko reaguje a... Sú to prdele, polovica dnešných hier sa neovláda tak dobre jak Mafia. Veď to proste, tá hra je pomaly staršia jak ja. A dobre, chýbajú jej pomaly 2 roky, ale tak chápeš, pointu. Dobrý kopeček. Jeblej kopeček. Odbačaš, sa ti zdá. Veď celkovo to chovanie tých ľudí, aj tie auta, celkovo ostatné, tá premávka je fajn. Na ten rok to je excelentné, akože. Pozrite, na tú hru sa dá po 18 rokoch pozerať stále. S tým sa napríklad také GTAčko moc chváliť nemôže. Sme tady. Zastavte mi na parkovište. Dobre, že? Tady máte peníze, zbytek si nechte. Bože, ty si dobrák. Tak. A teď si udělám malou pauzičku. Jasné, teraz to všetky psi. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru. Tak tě máme, parchante. Pan Morello je pěkně nasraný. Poctivej občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Morello rád. Parchanti si pamatovali číslo mého taxíku a dali si tu práci mě najít. Tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. Běž, Tome. Konči to, už se s ním nepárej. Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. No. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zádech. To asi hej. Pohoda. Že teraz kam? Ne. Kurva. Roberte, natrhni mu prdel. Roberte, jeb na to. Roberte, jdi do prdele. No, a som piči. Kade? Ja som kus debila, to kde som išiel? Si myslím, že ho asi nemám úplne zabíjať, že? Ty rošťáci rozbili okno a když jsem si byla stěžovat k ním. I'm not fuck. To čo je zač? To je Ralph, ne? Teda neviem Ralph, ale jak sa volá? Vincenzo? A co všetko mám teda vzít? No, říkal, že už má konečne všetko. Roberte, natrhni mu prdel! Roberte, jeb na to. Říkal přece Petři v průjezdu. Jo, to je piči. To, čo sa právě stalo. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník.
Já to bylo to nedaleko od Salieriho baru. No, však to jsme už počuli. Končí to! Už se s ním nepárej! Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zádech. To se mi může podarit, aby vás zrazilo auto doslova 10 metrů před barom? Já to jebem. Je v piči toto. Oh, bože. No, dojebala to. Máš padáka, kámo. Co vám mám povídat? Ty rošťáci rozbili okno a když jsem si byla stěžovat v domu, tak mi ta fotka řekla. Serus, šéfe. A co všechno mám teda vzít? No, říkal, že už mám konečně. Dobré, dobré, pohoda. Vidíš, vyzerá to tak, že som dokonca aj striasol, takže si dobré. Kde vězí? No dobré, tak nie. Berem späť. Tentokrát by ma nemuselo nič zraziť. Běž a doraž ho! Salieriho chlapci mě tenkrát zachránili život. Rozhodně jsem nebyl v dobrý situaci. Prachama na opravu taxíku jsem splatil tak akorát dluhy a ani můj šéf by nechtěl zaměstnávat někoho, koho nemá mafie v oblibě. Není to prostě dobrá vizitka. Když jsem viděl ty drahý kvádra Salieriho kluku, napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase až tak marný. Rozhodně jsem neměl co ztratit. Morello mě chtěl zabít a dročkaření nebyla tak úplně nejlepší práce, takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. A navíc, jak jsem si tenkrát říkal, lepší umřít mladý a bohatý. Prdala, zahral by som si možno aj Mafiu dvojku. Tak to vypadá, že Morello mne chce opravdu pořádne nasrat. Jenže ja som klidný človek. Jak sa menuješ, chlapče? Thomas Angelo. A rozhodl som sa, že to s tebou skúsim, Tome. Mám rád nové tváře. Sme tady taková veľká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Paulí tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldum. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčnej k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Salieri. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Hm.
Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo. Uvidíme, Frank, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morelovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? No. Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. Je jedno, co bude štít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akcí si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Čau, Pauli. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Já zdravím tě, Tome. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, čím by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. S těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo, díky moc. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně. Dobrdele, Pauli, ty jsi šéf. Ralf, který ho teď poznáš, je úplný magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No jo. Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci. Prej pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. Není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je úplně jednoduchý ukrást, má opravdu mizerný zámky, podívejte. Díky, Ralfe, a my jdeme na věc. Jdem na to, zlato. Molotov party. Ani nenaštartuje radšej. Traxně skurvena. Som spravil, tak kam idem? Teda, kde je teraz Morelov bar? Koko, to si už nepamätám. Šílenče! Šílenče! Boj! To prdele, hovorím, 10 rokov som to nehral, ale tie hlášky proste to nezabudneš. Šílenče! Ale ne 40 nejde. Popičí auto. A už hej, dole kopcom to ide, aj 60. Alebo tam to končí. Dobre. Jo. Cez Giuliano Bridge. Ale, kurva. Tu máš za križovatku. Servus. Pane řidiči, spáchal jste přestupek, budu vás muset pokutovat. Já jdem na baseball. No, promiňte, pane. Existoval? Dobře, pane, tady jsou peníze. Asi existoval už, hej. Keď jsou baseballky, že tak asi existoval už baseball. Doufám, že byla to už pičovina. Že jsem to chcel právě opýtať, ale... Co to bere? No, však chodte už do prdele. Ja neviem, jak to zobrať. Ah, takto. Poď, Pauli.
Jdeme. To zase nenaštartuje. Už ideme. Idem na to zlato. Odoš. Ja cez Giuliano Bridge. Dobre, môžem zase dať preč. Omezovač. Zvedavý, koľko sa to rozkotúva dole Giuliano Bridge. Dole cez Giuliano Bridge, alebo dole z Giuliano Bridge. Lepšie povedané. Sorry, ja som zase dlho netočil, ja absolútne moje vyjadrovanie a moja verbálna komunikácia je absolútne nulová, takže... I'm so sorry. Tak hádam, to prežijete. Kilo dáne. Je to raz... No, dobre. 58 je asi omezené. To čo? V strede cesty jebe? No, sa mu to mohlo zabočiť trošku. Bože, ja som dobrý. Neviem, to je to. Som sa tak rozhodol. Tí fizzly by mohli byť trošku lepšie vidieť na tej mape. Ale tak, hej, už to asi nezmením. Dobroš, sme tu. Morelos bar. Tak sme tady. Nechoď tam předem. Najdi si nejakou jinou cestu. Ale veď to hovorím. Hlídače, mi potichu, ať nevzbudíš pozornosť. Bouráky rozmať pálkou a ohňostroj si nech až nakonec na ten nejlepší. V tý boutě by mohlo byť něco pěknýho. Zkus toho mrknout. Hodně štěstí, kamaráde. To čo bylo? Úplne nechcel. Ja to zase nedostanem. Kurva, kade sa tam chodilo inak a ďaliak? Cez prednú bránu. Je tam aj nejaký iný vchod, alebo? Počkaj, hen tie dvere sa bez tak dali otvoriť, že? Je tam nejaká akcia pri tom? Jasné, že hej. Čo chlapci, jak sa máte? Ja, ale toto je trik s krabicou, ten jediný poznám. Ešte tak trikrát. Musím všetky asi poškodiť, že? Jo, tak to pôjde trošku rýchlejšie, si myslím. Teraz neviem, či musím všetky poškodiť, alebo stačí iba jedno. Ale pre istotu poškodím všetky. Ešte raz, pre istotu. No makaj. Pomasí, pole. Ideme. Už sa tam dobíjajú. Aspoň myslím. Dobre. No? Je niečo? To iba jedno? Ostatné ako nebuchnú? To tretie nebuchne. No mňa jebne. To je pekne piči.
Čo ako mám teraz robiť? Nemám tretí molotov. Ja som to mal asi hodiť medzi ne, že? No jo. Ok, pokus číslo 2. Myslím, že toto nezničí asi ani jedno auto. No dobre, sred na to. Aspoň jedno. No, neviem, či ich potrebujem zničiť úplne. No mi tam vypísalo, že vráť sa do Salieriho baru. Takže myslím si, že ten molotov by som absolútne nepotreboval. Ja si myslím, že to dalo poškozovať tými molotovmi, že áno. Tak čo už. Neskoro. No, to dáva celkom zmysel, že molotovy asi poškodia to auto, že? A keď mám plné poškodenie, tak už jediné, čo spraví ten molotov, takže to auto búkne. Tak aspoň majú auto menej, no, bože. Takže bolo úplne zbytočné si to znova loadovať. Tratil som ďalšie 4 minúty svojho života. Nie, že by som toho lootoval, popravde. Pohode. I'm okay with that. Sa dní do remasteru. Čo tie? Som nečakal, že sa niekedy dočkáme toho. To je strašná halus. Vyzerá to inak popičiť ten remaster tej mafie. Je to veľká halus, čo dokážu spraviť. A teraz ešte, jak som pozeral tie nové grafické karty, tie Nvidia RTX 3000. Do prdele práce. Vyzerá to tak, že majú 1080 Ti-čko. Bude tak trošku fucked up. Trošku dosť. Ale tak ešte dobre, že nemám tú RTX-ku. Tú 2000-ku. Kto sa do toho aspoň trošku vyzná, tak vie, že to by bolo pekne v piči, keby som to mal. Sorry. Ježiš, toto vôbec vyleze, to auto? No. Piče. Dobre, pohoda. Ide jak dielo. Čo ti jebe, normálne McQueen. Môžeš istý kybel na 4 kolesách? Mám taký pocit, že sa mu niečo stalo. Neviem čo. No, definitívne sa mu niečo stalo. Sorry. Dobre, chome. Ideme na to. Zdar, pane Salieri. Tomas je šikovný. Čakaj, jak to bolo to? Tak sme tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce? Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráku. A než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morelo teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel si křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě neskloval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju. Dobre, přidali mi nové auto, které v životě nikdy nepoužijem, ale tak mám ho.
Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích a motelu za městem. Byl z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jet. Ano, pane. No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Franku? Je to jen běžná rutina, Tome. Každopádně, dámy a páni, díky za sledovanie prvej epizódy z hry Mafia. Idem sa osprchovať a idem natočiť instantne ďalšiu, možno aj dve. Ešte dnes, takže... Jo, na zajtra dve epizódky a ideme na to, ideme to vydávať. Ti hovorím, že tú Mafiu do 25. dohrám. Dohrám ju. A nezaujíma ma to, dotočím ju, dohrám ju, bude tu minimálne, neviem, možno 15 videí typujem, 15 do 20, ale to dáme, chápeš? OK, takže ešte raz, díky za sledovanie dnešnej epizódy, dúfam, že sa videjko páči, lebo budem veľce rád za like. Ak nie, no, tak si podrži žili a choďte plakať do kuta. Ja sa mi lúčim. Neserte Batmana, hrávajte Pac-Mana. Pri ďalšom videu sa opäť vidíme, dovtedy sa majte krásne, majte pekný deň, užívajte si ho, no a čau čau.